Čau, dneska je sobota 21. Dneska hraju v Kardošově Řečici, zítra ve Vídni a rozhodl jsem se vlogovat. Jak začíná můj běžný den, vstanu a postarám se o tohle z toho zvíře. Víte, Rezo? No. Takže teďka moje oblíbená činnost, dojdu se záchodem, jo? Tohle je moje fakt oblíbená činnost. Nikomu by to nebavilo a mě to tak jako ráno vždycky udělá radost. A já bych to měl přidat, protože bych měl být za 20 minut na benzínce na stranu z katou. Moc to má vynešený, takže to můžeme zavřít. Vrátit. Takhle to hodíme na místo. Kdyby u něj někdo spal, tak to sere jeho, já spím tam. Další věc, každý ráno tahle potvora má hlad, takže... Teraz, máš hlad? Asi má hlad, ale tak jdeme dát jídlo, jo. Protože jí hrozně rozmazuju, tak má, jak čalice, tak vyskasy, jo, je to furt junior. Pojďme to tam nandat, ty už máš hlad, viď? Jsem fakt dobrý táta, co? Ale už jsem chce. Ty to dej. Pěkně, papáča. To mi už to nechutná. Ne. Jako další věc vezmu ze skříně hrací oblečení, protože jdem hrát masopust, takže je to staropražský. Ještě vezmu iPad, protože furt pademe z paměti, jo, takže hraju s iPadu. Navoním se a vezmu voňavky jsou, protože hele, bude tam moje babička, jo, ať voním. To musím vrátit kapelníkovi, jsem se od něj půjčoval vrtačku. Ještě tohle jsou možděnky, kdybyste to nevěděli, jo. Ptáte se na vrtačku, hele, to je na tohle pro tuhle potvoru, viď? Další za mě věc, kterou nesmím zapomenout, je voda, hele, dodržujte pitný režim, jo. A jelikož jdu hrát, tak potřebuji i nástroj, tyvo. No, tak ho vezmu. Mám všechno, to znamená, že čau, Teresko. Cesta trvá přesně 5 minut, takže to zvládám ideálně, protože 39 a mám tam být ve 45. Jedem. Přejíždím na místo strazu, hele, a kapela už tam taky je. My jsme dorazili tak před hodinou, jo, už jsem se i převlekl. Pokud hrajete, tak si pište prostě, že chcete chlebíčky. Tohle jste věstru úplně zběžný. Máme catering. Za 15 minut jdeme hrát, OK. Pepíčku těžce, mářej to na čtvak, až budem z hospody, budem se načkat. Pepíčku těžce, mářej to na čtvak, až budem z hospody, budem se mít. Taky jsem se vrátil z kšeftu s tím, že jsem celou dobu nastavoval tohle, jo, hele, to, o můj bože, hele, čekuj. Teďka můžu jít přes celý byt, tady jsem, halo. Jak mě slyšíš? Slyšíš mě dobře, co? Hele, protože mám mikrofon. Okay. Kšeft jsme zahráli v pohodě za mě teda a jsem hrozně utahanej a zítra vstávám, kámo, v 5:30. No nic. To je v 5:30 máme sraz, takže já teďka to vidím tak, že dám nějakou malou mňamku, počilu a půjdu spát. Já ani ne 10, já si jdu svůj rozkoukaný film dokoukat a mám budíka na 4:30. Tak dobrou noc. Ahoj, dobré ráno. Dobré ráno. Pozdrav. Právě 5 hodin ráno. Trochu jsem si přiležel a za půl hoďky musím být na škole, kde máme sraz, takže já teď vstanu, dám rychlou hygienu. Zaválcel jste včera večer? Určitě vůbec se mi nechce, protože to neumím, ale musím. To půjde. Kále, čistíme si zuby. A víte, kde mě furt otravuje? Má hlad, víte, takže musím hrát kočce jídlo a pak vylí záchod zase, protože nevím, v kolik přijdu, tak jí dám 2 kapsičky, jo. Ona to nesní hned. 1, 2. Tak jo, Teresko, tady máš svůj snídani. Protože jsem kompletně slepej, tak si vezmu čočky, abych něco viděl. Tak. Víš co, jakože mohl bych si vzít ty brýle, ale právník je hrozně. Vypadám hůř než bez brýlí a to je co říct. Hraju v 10 ráno, což je za prvý hrozně brzo, za druhý, když neumíš nic, tak seš úplně koukт. Po ránu řešit hovna. Musíš. Tak jo, já mám všechno a můžeme jít. Teresko, papa, čau. Hele, za 5 minut tam mám bejt. Stíhám to jen tak akorát, hele, ale vůbec se mi tam nechce. Ale je to Vídeň. Včera Kardeška, dneska Vídeň, zítra Tokio. Tak určitě.
OK, tak jsme tady, hele, na místě, dávám si cigárko předtím, než půjdu hrát. Cesta jsem prospal, takže jsem vyspalej a jo, je to Yamaha School. Pocity jsou takový, že furt nechci, ale musím. Vlastně tohle je ten sál, ve kterém budeme hrát a teďka chilluju na záchodě a budu se převlíct to. Saka, půjdu na to, no nic. Tohle je naše místnost, ve které máme věci. Já jsem se už oblíkl a teďka jsem v místnosti, kterou mám půl hoďky pro sebe předtím, než půjdu hrát. Jo, jsou tu takhle piano. Yamaha, no. Já nefílu to na dobrý výkon, ale to je jedno. Hlavně je se zúčastnit. Nejezdím vyhrávat, jezdím se zúčastnit. Teď jdu hrát, hele, fakt nechci. Tak to mám za sebou, nějak jsem zahrál, ale nebylo to nejlepší, protože podle mě je koncept soutěží hrozně retardovaný v tom, že každý vidí prostě jinak výkony, jo. A já si myslím, že se to nedá hodnotit nějak objektivně, že prostě já nehraju bezchybně, jo, neumím to, protože prostě moje soustředěnost teďka v poslední době je úplně v prdeli. Ten koncept soutěží je to super pro někoho, že si zahraje, třeba využije to, co se naučil v té škole nebo takhle, ale ta výhra mi nikdy neudělala takovou radost, jako když třeba včera jsme hráli a lidi se bavili. Ono má být druhý kolo, do kterého se musíš dostat a já se tam podle mě nedostanu. Jestli dáme Vídeň, co myslíš? Ale jsme tady v nějaký blbý čtvrti, to tady na hovno. Ale pak hezky, slyšíš ty ptáky? Je to hezký, hele, brzo ráno, v tuhle dobu většinou vstávám, já už jsem odehrál svůj soutěžní výkon, takže tak. OK, hele, výsledky jsou takový, že jsem nepostoupil do druhého kola, což vlastně ve výsledku já jsem rád, jo, nebyl jsem nejhorší, ale nepostoupil jsem, no nic. Ale naše česká reprezentace to ale snad zvládne, máme tam postupující, takže jo, hele, já prostě jsem ten slabší článek a mě to nevadí, takže teď si dáme Vídeň, hele, zjistíme tady nějakou kávu. Trochu mě jebe to, že chčije, protože prostě, mohlo svítit sluníčko. Já vím, že jsem se měl na soutěž, ne se dívat na Vídeň, ale tak jako, víš co. Máme nějaký 3 hodiny času, tak si projdeme tady okolí toho. A ona to je nějaká průmyslová čtvrť, takže se bojím, že tu nic nebude, kromě tohohle parku. No nic. OK, hele, teď jsem volal s mamkou a šel jsem na nějakou hlavní silnici tady a víte, co jsem našel, hele, normálně erotic kino. To je asi až večer, co? Jakože já bych si tam docela zašel, co si budem, hele. A dobrá zpráva pro mě, vidím Mekáč, takže cíl je jasný, hele, je tu metro, ale radši nikam nepojedu, protože vím, že jsem idiot a že bych se ztratil ve Vídni. A taky neumím německy, a ani neumí anglicky moc, takže hele, to vypadá na kasíno, tak možná Mekáč nedojdu ani ty. Jako vlastně díky tomu, že nejsem v centru a jsem takhle někde na kraji. Reálně tady prostě to je jako normální silnice, nějaká velká asi a víte, co já vidím? Já vidím šnicl favorit. Uvidím, zvážím to, hele, když jsme v té Vídni, tak by to chtěl šniclík jako by. Hele, cestou k Mekáči jsem koukal za roh a tam byl tenhle kostel. Zrovna odbíjel ve čtvrt a co jsem tak viděl, tak tam chodili lidi tmavší pleti, takže předpokládám, že to je možná nějaký romský kostel. Je se svatýho Antonína, nebo nějak tak, já se v tom nevyznám, nevím, kdo byl svatý Antonín. Vypadá hezky, hele, vypadá hezky. Další věc, co mi tady přijde cool, že tady jsou tramvajové jako koleje a tramvaje tu nejezdí, že to tam nechali na té zemi. Je to takový zajímavý. Trochu, hele, nechápu ty buďky na přechod. Prostě halo, to nejde zmáčknout a najednou je zelená. Já jsem se dostal někam do Rauman plac, romský plac, ty by odpovídal, co? Je tu hřiště nějaký sportovní, je tu LGBT vlajky, záchody veřejný, cením, hele, to je můžeš skákat. Tak to je pohoda. Bro, já jsem se fakt dostal do nějaký čtvrti, kde jsou jakoby Romáci. Už na mě 2krát volali a já nevím, jestli za mnou jdou. Ten Mekáč, který tam byl, ten je zavřený, že ho předělávají, takže musím jít do jiného. Já se tu trochu bojím natáčet, ty vole, protože jakoby nechci, aby mi ukradl telefon nebo něco, jako víš co. Byl tam LGBT přechod, oni tady asi jsou hodně LGBT. Taková hezká katedrála, ty vole, jsem se to dostal. Ale vidím Mekáč, je to dobrý, jdu do Mekáče, tam se budu v bezpečí, jo. Tak jsem si objednal, hele, dal jsem si nějaký beef and cheese, což by měl být potom český cheese king, pak meníčko a kávu. Dělá tu docela dost přistěhovalců, co si budem, jinak normální Mekáč. A hráli tu tyho Bruno Marse, což bylo super. A teď mi to donesli, vypadá to fakt dobře. Já si to jdu sníst a pak se ozvu s dalším plánem. A few moments later. Hele, tak jsem se najedl a nebyl to vůbec špatný ten Mekáč, hele, ten, co měl být jako český cheese king, tak nechutnal špatně, ale bylo to čedarový, což bylo zajímavý. A rustic klasika, teď té cheesy omáčka byla hodně cheesy, to bylo jako když si dáš na čosky a máš tu takovou tu chedarovou omáčku. To je oběd za 4 kila, no nic. Jdu teďka do centra se podívat a zpátky jdu metrem, abych se vyhnul tomu čtvrti, že jo, víš co. Zajímá mě teda i hlavní nádraží tady ve Vídni, protože já jsem to v životě neviděl, já jsem to byl jednou autobusem a to jsme skončili taky někde pod dálnicí. Takže jo, hele, furt prší, ale už neprší tolik. Teďka jdu pod hlavním nádražím, je tady fakt moderní. A pojďme si popovídat trochu o tom, proč jakoby tohle točím, jo. Hele, přijde mi zajímavý se jakoby sdílet takhle svoje dny, kdy jsou jako plný, jakože třeba ten víkend, jako normální dny nejsou takovýhle, jo, ale říkal jsem si a v rámci mý
takový terapie, protože koupil jsem si mikrofon, jo, to mám na jiný projekty taky, ale v rámci mojí terapie mě to pomáhá, jakoby vlastně jsem zjistil, že jsem šťastný, když takhle můžu sdílet ten svůj život a i když to nebude mít čísla, už ani nepředpokládám, tak mě stačí, že se na to podívá moje mamka, ale pokud se vám to líbí, určitě budu rád, když se na to budete koukat, ale nemusíte, jo, já to dělám pro sebe. Víte, pro mě je hlavně tohle hrozně nostalgický v jedné věci, že když jsem začal studovat v Praze, přesně takovýhle procházky dělal, že jsem nevěděl, kudy jdu, kam jdu a objevoval jsem jenom Prahu, jo. Už v Prahu prostě, že to tolik nebaví a teďka jako jsem někde sám a je to super, hele, zkuste to někdy. Mějte se fajn, dělejte to, co vás baví, no. Tohle, co za mnou je belverdský kláštery, kde umění od středověku po baroko a všechno. A taky je tady vidět Žižkov. Koukej, normálně Žižkov. Je to cool. A ty zahrady jsou fakt pěkné. Hele tyjo, já jsem to prošel na druhý konec tady, my jsme byli za tím barákem, tyjo, tady to je insane, ty zahrady jsou obří, všude jsou tu sochy, je to tady fakt hezký. A ta fronta, co se tam stojí, jakoby na ten palác, to je fakt masivní, jako asi o to zájem, já jsem asi v tomhle nevzdělaný, lepší jak hluboká, ale to je fakt hezký a je tu milion lidí. To je většinou, když jsou napuštěný tyhle jezírka, tak musí být fakt hezký, co si budem. Jenom takhle i v zimě, nebo respektive je ještě zima, to je pár mega. A já teď doufám, že se dostanu ven, jakoby. Choď pryč, satan. Jo, hele, je tady cesta ven, ale je to, ono to je hrozně vtipný, jo, ty vyjdeš takhle hezkýho prostě objektu a ryb. A což rovnou na zastávce, což je super, ale jakoby, halo, co to je? Tak jo, tak tohle byly belvederský paláce, katedrály, nebo co to je a je to fakt obří. Nesvočí se. Tak určitě. Já jsem byl trochu zklamaný, když jsem viděl tu průmyslovou část, ve které je ta soutěž, jo, ale jinak to centrum tady, jak jsem, tak je to hustý, no, je to jako, jsou to hezký místa, no. Škoda, že nerozumím německy. Hele, tohleto za mnou je kostel katolické církve, jo, jsem zapomněl, jak se jmenuje, a plán je takový, že teďka se jdu podívat na Wiener Straße, na státní operu, pak si dám nějakou kávu a už metrem pojedem nazpátek. Je to docela daleko, čekuj to, bro. To je cigareta. Hustý, co? Hele, když si dohnám tohleto Karlovo náměstí s Karlákem v Praze, tak ty vole, jako, tohle to není vůbec hůd. Tady to je super. A je to asi centrum, jakože vyloženě centrum. Všude kostely, tady se dívám teď na nějakou Kunstlerplatz a někde tu bude už ta opera. Teď jsem procházel tyho kolem Handlovy akademie. O tom jsem se učil v dějinách hudby, maturoval jsem z toho, je to skladatel. To je hustý prostě vidět tu akademii. Byla tam nová opera, jdu na tu starou a pak už káva. A musím říct, že fakt jako to staré město tady je úplně lepší, jak to první, kde jsem procházel, ta romská čtvrt. No nic. Tohle za mnou, to je státní opera, je fakt obří, masivní. Teďka jdu mrknout do metra, jakoby potřebuji trochu na záchod, no a zjistit jak čím, nevím kam, ale jdu U1. A tak jsem vyzkoušel záchod v metru, bylo super, že byl free. Kdybych chtěl kabinku, tak to stojí 50 centů, což jakoby za mě v klidu. A co mi přišlo vtipný, jako jdeš tam na normální kabinku, ale ona je odemčená, že ji nemůžeš ani jako zavřít, víš co? Ale jakoby ženská, co to tam hlídá, tak normálně načila prostě si tam kouří vevnitř, to je super, jakoby cením. A tu vidím Sachr, tak já možná zajdu na Sachr. Možná na Sachr seru, protože tam je plno a je to hrozně drahý, jakože 10 éček. Tam na nějakou normální kavárnu, budu šťastný, ale kávu bych tam už poslal. Hele, tady je kavárna Turek? No nic. Turek je všude. Já z něj snad vytečím. Nakonec jsem tam poslal Starbucks, jo, protože je to rychlý, můžeš si to vzít sebou. A teď tu chilluju před státní operou. Taková normální nedělá před státní operou, jo. Oni mě přejmenovali normálně, moje jméno tak zbastlili, že se jmenuji Vasov. Já teď chvilku počuluju, pak sednu na metro, dojedu na místo soutěže a tam asi jako přebudu, než pojedem do Čech. Ušel jsem podle mě tak 5 kiláků. A já všude jezdím v autem a docela jako mě to poznamenalo, že jsem musel chodit. Ale bylo to super. Normálně jsem úplně zapomněl na to, že jsem tady kvůli soutěži, jo, a normálně to beru jako výhled do Vídně. No nic. OK, už jedu dolů do metra a tyjo, co musím ocenit, tak ty tikety. Normálně si to můžeš dát do češtiny. Chápeš to? Sice je jízda docela drahá, ale stojí to za to. A teď jenom doufám, že jedu dobře. Snad jo. Hele, U1, to červený jako Cčko. Jo, hele, tohle bude fungovat. Hele, právě jsem přijel, doufám, že na správnou stanici. Metro odjelo. To normální metro, prostě jako připomíná mi toto Cčko, takže nic extra. V Barceloně to bylo lepší. Hrozně mi to připomíná trip, co jsme měli s klukama do Barcelony. Hele, klidně se na něj podívejte, jo, doporučuju. Hrozně jsem si s ním vyhrál, je to asi 1,5 hodiny. Pokud budete mít čas a chuť, tak můžete se kouknout. Jo. Bylo mi 18 čerstvě v tu dobu, takže to bylo jako fakt jízda, ale pulnul jsem tam bitches. Cože? Hele, a teďka chvilka napětí. Schválně trefil jsem to dobře. Tak ještě musíme po schodech nahoru. Hele, už vidím denní světlo. Schválně poznám to tady nebo ne? Poznám to tady. Ty vole, to je nekonečný. Už chápu, proč ty lidi jezdili tím vítem.
Troststrasse. Já hlavně nevím, podle čeho poznám, jestli jsem správně. Podle map samozřejmě, jo, ale počkej, jdu ven. Hele, snažím se najít něco, podle čeho bych poznal, že jsem tudy už šel a hele, jo, na druhé straně silnice jsou automaty. Já jsem v tuhle dobu volal s mamkou. Zvládli jsme to, krása, tak já uvidím, o co jsem přišel, podle mě o nic. Hele, já jsem tak před hodinou a půl dorazil před Yamaha School s tím, že já jsem si potřeboval nabít telefon, protože jsem měl 14%, což bylo fakt málo, tak jsem si nabíjel telefon, dělal jsem nějakou práci na počítači, si psal nějaký technický skripty na věci, co vznikají. Můj spolužák nepostoupil do druhého kola, bohužel, takže máme z naší party máme jednoho reprezentanta. Česko drží dobře. Já jsem nezabil hold, protože prostě jsem hloupej. Jenom na to já si radši projdu Vídeň, viď. Ale hezký výlet, já můžu říct, že jsem si to užil. Nice. OK, hele, teď jsem tady v sále, ještě nás čeká vyhlášení, kdo dostane diplomy a někdo dostane ty poháry. Ale 4. na mezinárodní soutěži v Rakousku ve Vídni není vůbec špatný výsledek. Co si bude? Nás čeká dlouhá cesta domů. Těším se už na Teresku, určitě bude mít hlad. To jsme nerozumím. Hele, tak vyhlášení proběhlo, mám diplom a medaili, čekuj to, bro. Diplom, medaili mám na krku někde, nevím kde. Co si dostal ty? Zlatou medaili. O můj bože, jak jsi to udělal? Přišel jsem, zvítězil jsem. Výlet úspěšný, teď 3 hodiny do Prahy cesta. No nic. Vyčerpanost. Teď je koncert vítězů. OK, tak jo, ale my jsme teď zbalili věci a se dáme do auta a jedem. 3 hoďky cesty, oh shit. Jo, máme tady super, pěkně. A jedem. Je 10:30 večer a právě jsme dorazili na školu. Takže já jdu hodit nástroje na třídu a valím domů. Těžký, jo. OK, hele, teďka jsem dojel akorát před barák. Je asi 11 večer, takže já to vidím tak, že si pohraju chvilku s kočkou, protože musím, že budu spát, no. Hele, za mě to byl úspěšný výlet. Sice jsem nedopadl zase nejlíp, ale hele, jestli se ti líbil tenhle můj první vlog, takový pokusnej, tak budu rád za odběr.